Po 11 letech příprav jde na začátku září do kin film Jan Žižka. Odehrává se v roce 1402 a ukazuje zrod slavného vojevůdce. Jde o nejdražší film české historie, který stál půl miliardy korun. Ve filmu hraje řada světových hvězd v čele s Michaelem Keinem a Ben Fosterem. Režisér, scénárista a producent filmu Petr Jákl je hostem DVTV. Dobrý den. Dobrý den. Janu Žižkovi odvaha tedy rozhodně nechyběla. Kolik odvahy jste musel sebrat vy, když jste natočil nejdražší film v českých dějinách? No já vlastně, ono se to tak jako postupně vyvíjelo a začalo to s menším rozpočtem. To byl vlastně na začátku, to byl rozpočet, že bychom to točili v češtině a ten byl asi 93 milionů. A to v podstatě z Čech nejde, nejde získat, jako, ať je ta matematika jakákoliv, to by v opravdu musel být extrém. No takže jsem začal přemýšlet, jak vlastně ekonomicky to uchopit. A tím, že to bylo ještě vlastně další k tomu věc, že jsem chtěl, aby to celý svět viděl, aby viděl, aby to bylo to, kdy prostě lidi řeknou v Americe, jo, Jan Žižka, to je ta Česká republika. Aby to promovalo tu naší zemi a tu naší historii. Takže jsem se rozhodl, že to bude v angličtině. A vlastně první rozpočet byl 300 milionů té době se mi to zdálo naprosto neuvěřitelný a takovouhle věc jako dát dohromady. No a s kým jsem jako šel do světa, abych těch 300 milionů sehnal. A když se to pak vlastně, jsem to dal dokupy, tak vlastně jsme získali ty herce, právě Michaela Kina, Bena Fostra, Tila Schweigera. No a nějak jsme se dohodli, nebo já jsem prostě získal, že je potřeba navýšit ten rozpočet o 150 milionů aby to bylo dostatečně velký, aby jsme tyhle herce a to všechno ten ansábl kolem nich, aby to prostě se dalo, dalo jako zvládnout. No a tak jsme skončili na 450, ale neplánoval jsem to, jako, že udělám nejdražší film v Čechách. A ten rozpočet bobtnal tady kvůli čemu? Kvůli trikům, kvůli tomu, jak je to akční, nebo i právě kvůli těm hereckým hvězdám ze světa? No, tam vlastně jako by to, to, první navýšení bylo hlavně kvůli angličtině a kvůli tomu, že jsme plánovali, že tam budou nějaký hvězdy. Potom to druhé navýšení na těch 450, 300, to bylo zase, že jsme měli teda nějaký hvězdy, ale počítali jsme, jako nevěřili nikdo, že by jsme mohli sehnat Michaela Keina. A e, takže jsme prostě měli nějaký rozpočet, no a samozřejmě potom jsme řekli, budou tam takovýhle triky, takovýhle věci, které prostě k tomu už, když už to je tam Michael Caine, tak to musíme udělat jako větší. Takže to všechno tak jako boptnalo postupně. A vy jste ji popisoval, že jste měl zhruba nějakých 100 verzí scénáře. Takže při tomhle procesu, jak to popisujete, stal se z Jana Žižky vlastně úplně jiný film? Uh, úplně, úplně, ano. Je to tak, že vlastně uh, my jsme začínali uh, ru, Vlastně to množství těch scénářů, který postupně vznikalo, uh, tak vlastně byl každý jiný. Každý vlastně měl úplně jinak, jediný společný, měli Žižku. A to, že šlo třeba o mladýho mladého Žižku jo, a byla tam nějaká postava stejná nebo nějaké věci, pak najednou se to změnilo, ale vždycky to jako býval žoldák nějakým způsobem a Lapka bylo to z té doby toho jeho mládí. To byl ten spojovací jako ta, ta věc, která byla u všech, u všech stejný, stejná, ale postupně vlastně, jak se to vytvářelo, tak já jsem zjišťoval, že vlastně já potřebuji dělat takový film, aby ho pochopili všude na světě. A nebylo to o, úplně o zjednodušování, ono to o tom není, ono to je spíš o tom, aby vlastně jako ty lidi to mohli vnímat, takže vlastně to téma je velký. A tudíž samozřejmě já jsem si vybral nějaký ten rok 1402 který dostatečně popisuje tu dobu toho středověku, jak, jaká byla šlechta, ta politická situace byla velmi podobná tý naší lidi se, nebo tý současní Politici se mezi sebou jeden den domluvili, že spolu budou spolupracovat, druhý den ten jeden tam toho podrazil, zase další den spolu začali spolupracovat. To by šlo najít to... asi v každém období. Tak... To by šlo najít v každém období a to se mi právě na tom jako líbilo. No a pak to byla jako taková ta taková ta věc, která jako já jsem vždycky chtěl, aby to bylo o tom Žižkovi, ale nejenom o něm, ale i vlastně o tom, ten jeho osobní život mě zajímá. No a když jste se posunul tady od toho filmu pro české publikum k tomu filmu pro mezinárodní publikum, tak neuhnul jste vlastně od toho původního záměru, neukazujete teď jiného Žižku, než jste možná chtěl ukázat úplně na tom pra, pra počátku? No, je to vlastně jako podstatou ten Žižko je Ford stejný, ale. Ta, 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 postava jeho samozřejmě se vyvinula, protože jsme ji upravovali, jako ten děj se změnil. Ale je pravda, že prostě ten český byl jako takový, vlastně jako menší ty věci. Všechno bylo jako menší, všechno bylo jako takový lokálnější. Teďka vlastně já, já jsem vždycky chtěl dělat film pro Čechy. Já jsem chtěl toho Žižkovu dělat pro Čechy, a proto jsem neudělal vlastně kompromis v tom, že bych potom to měnil pro Američany tak, aby to byl americký Žižka. Ne. Já jsem opravdu udržel to, že takhle je to jako hlavně český film a hlavně pro Čechy, ale věřím, že se bude líbit i těm Američanům a samozřejmě a tomu zbytku světa. Takže já jsem vlastně neustoupil z těch svých jakoby představ o tom Žižkovi a hlavně já jsem chtěl jakoby nějakým způsobem... Eh, já nedělám kompromisy, protože kompromisy, takhle, v normálním životě jsou kompromisy dobrý, ale u toho filmu je to špatně, protože buď to mě přesvědčí někdo o tom, že je lepší to, co on říká, nebo já přesvědčím, ale když se to udělá někde na půl, jestli prostě knoflík má být kulatý nebo hranatý a pak nějaký šišatý, je to prostě, v tomhle tom to úplně nefunguje, takže tam je lepší jedna strana přesvědčí druhou, a tak já jsem se toho vždycky držel.